Chcete, aby Praha byla městem pro život? Městem, ve kterém nejde o to vytěžit z prostoru co nejvíce zisku, ale kde záleží primárně na jeho obyvatelích? Nám v Arnice na lidech záleží a proto jsme se i loni intenzivně věnovali hlídání kauz pražského územního rozvoje. Nákladové nádrží Žižkov, Masaryčka, Florenc, Bubny, náměstí Miloše Formana. Pomáháme aktivním občanům, aby jejich hlas byl více slyšet. Radíme, jak se orientovat ve složitých procesech, sledujeme přípravu metropolitního plánu a stavebního zákona. Protože více stavět automaticky neznamená, že bude více lidí bydlet. Natočili jsme podcast Mesto pro život. Dali jsme vám rady, ako participovať na rozvoji mesta v kontexte klimatickej krízy. Spolu s ďalšími spolkami mapujeme možnosti adaptačných opatrení a sadíme stromy na sídlisku. Už tradičně spolupořádáme festival Za Prahu udržitelnou a sousedskou. Druhý ročník byl ještě famóznější než ten první a vás přišlo kolem stovky sdílet svoje zkušenosti. A to je to, co nás na tom baví nejvíc. Tohle všechno jsme dokázali i díky vám. A i nadále vám chceme být oporou. Chceme, aby Praha byla městem pro život a dostupná všem.